Vítejte v Emilkově zubařské školce. Zubařská školka je jediná v České republice a slouží jako nultá návštěva před vstupem do ordinace zubního lékaře. Děti si zde hrají a seznamují se s nástroji u zubního lékaře. Mohou si zde vše vyzkoušet a osahat a případně zbavit se budoucího strachu. K zubařské školce patří tato dětská kniha o zubech. Hrošík Emílek a jeho zdravé zoubky. Hrošík Emílek a jeho zdravé zoubky je dětská kniha o zubech, která učí formou hry, jak pečovat o dětský chrup. Součástí knihy jsou vystřižené zuby, které děti lepí do knihy a také do maňáska Hrošíka Emílka. Součástí knihy je dále fix a dentální pomůcky. Do knihy se dá psát a opětovně mazat a tak se učit, co je důležité a správné.